go. CZ, tady a teď. Čau lidi, dnešní díl bude ve Vinohradském divadle. Bude to hrozně extrémní, hrozně zajímavé, až na to, že kecám. Co? Jsem Jedi a žádný kolem za půl v Čechách nebude! Pardon. Vítám vás v našem novém provizorním studiu. Dnes máme před sebou první speciální díl. Víme, že nefungujeme moc dlouho, ale speciální díly jsou vždycky super. Takže dneska poprvé zabiloviny. V prvním videu, co si pustíme, se dozvíme, že není dobré ničit hudební nástroje, protože i oni mají duši a můžou vám to jednoduše vrátit. Já to nedám. Kámo, jsi byl pěkně krátký. Kurva, jde to mám zapínat furt tu kameru. Další zpráva je velmi smutná. Náš člen týmu Zabil.cz Daniel Hanka utrpěl nepříjemné choulostivé zranění. A vy jako správní diváci byste se na to teď neměli dívat. Ale my jako správní moderátoři vám to klidně pustíme. Dan Hanka a jeho koule! Tak a teď konečně něco z našeho nejlepšího sportu, což je hokej. Hraje se živě na Bali, na místě máme reportéra mého bráchu Martina Kaňurka, který nám objasní, jaký je terén. Terén? No snad tam mají led. Přepluj! Kurva, koho obdíráváš toto, dělej! Do prdele, vole! Dáme gol, dáme! To je hokej dneska, ty vole. Jak jim tenhle taje? No to jsme se toho opravdu moc nedozvěděli, pojďme raději dále. To zajímavé nás čeká je určitě nové první české wakeboardové video This is the way. My teď malinko koukneme klukům pod ruce, jak jim šlo natáčení v Hradci Králové. Čekit! Vypínejte to někdo za mě! Netrfil tě? Do ruky, pohodě. Ty jsi ho málem zabil! Dobrý? Jo. Dobrý? Sony je úplně v klidu. No tak to jim teda moc nešlo. Nicméně přejeme klukům hodně štěstí a kdybyste chtěli sledovat další dění z natáčení, tak občas navštivte náš Facebook zabil.cz/sk a my jdeme dál. Konec vysílání bude patřit jak jinak než něčemu nudnému. Dnes to bude Američan Josef Sehan, který nám předvede dvojitý Salchov, nebo to byl Rydberger. Každopádně to bylo na velké rampě z překlišky. Nevím, mrknem na to.
Každopádně tímto se s vámi loučím, mějte se a pamatujte si, nezabijte se! La la la.